Ahoj, děti, jsme na straně 37. Propočítali jsme se již ke třetímu cvičení. Nyní si společně přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtni odčítané kuličky a příklady vypočítej. Tak se podíváme na první znázorněný příklad 45 minus 2. Taky to tam vidíte. Mm -hmm. 40, ale potom je 5 minus 2. Takže to je příklad z první třídy. 5 minus 2 musíme poškrtat, dvě kuličky, rovná se 3. Takže 45 minus 2 rovná se 43. Změníme na další příklad. Tady už není 5 minus 2. Co pak tady máme? 40, 7 minus 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, 7 minus 4 rovná se tady, ale my to máme 47 minus 4, takže výsledek, děkuji, 43. A poslední, opět, příklad z první třídy je stejný. 7 minus 4, jenže pozor, máme zde jinou desítku. 57 minus 4, takže tentokrát je to 53. Společně zkontrolujeme, svítíme zeleně, takže si to napište, pokud jste si to nenapsali, a můžeme pokračovat dalším cvičením.